Čestmíre, v jednom z předchozích videologů jsme listovali tvýma tréninkovýma deníkama. Vraceli jsme se vlastně k tvým začátkům s tréninkem. Probírali jsme zážitky z prvních závodů, potom jak vlastně ta kariéra tvoje pokračovala. A dneska bych se tě chtěl zeptat na pár věcí ohledně strongmanů z té osobnější roviny. Ve smyslu, jak se žije strongmanovi, protože spousta lidí si to možná neuvědomí, pokud začneš závodit, začneš se připravovat na závody dlouhodobě, snažíš se o maximální výkony, přece jenom ten život to dost změní, i když ty jsi byl zvyklý trénovat dlouhodobě, pravidelně, tvrdě, ale přece jenom objíždět potom závody a připravovat se na ně je trošku něco jiného. Ty letos začínáš svoji 8. sezónu, pokud se nemýlím, závodíš od roku 2011. Když srovnáš Čestmíra Šímu v roce 2011 a Čestmíra Šímu na začátku roku 2018, co se změnilo nejvíc za tu dobu? Kromě věku a zkušeností. Ale možná, že jsi to právě jako pojmenoval. Možná se nejvíc změnil ten věk a ty zkušenosti. Ne, změnilo se toho strašně moc. Je pravda přesně, co jsi říkal. Ne, že to hodně ovlivňuje. To budu mluvit o sobě konkrétně, nevím, jak to mají ostatní, ale předpokládám, že to mají podobně. Pokud prostě chceš být v něčem dobrý a když chceš prostě v něčem vynikat, a je úplně jedno, co to je, ať jsou to strongmani, ať je to plavání, ať je to cyklistika, ať je to cokoliv, tak prostě tomu musíš podřídit a obětovat téměř všechno. A já jsem to prostě takhle těch posledních 7 let prostě dělal. Nebyl jsem na žádný dovolení, nikdy jsem nevynechal žádný trénink, prostě vždycky jsem tomu prostě byl naprosto prostě poddaný a obětoval jsem tomu prostě všechno, co jsem mohl, co jsem dokázal, jo, takže prostě všechno se odvíjelo a celý náš život, a to teda nejenom můj, ale prostě i Marcelky, že, s kterou jsem už asi 20 let, takže prostě víc je celý ten můj proces od začátku, když že, jsme se seznámili někde na jedné diskotéce, kde já jsem dělal vyhazovače a ona tam přišla jako mladá holčina, tak prostě jsem měl asi 120 kg, že jo, já jsem takový ten typický pumpičkář, kultík. No a takže jsem to dopracoval, tak tam jsem to dopracoval, no, na těch v sezónních 170 kg, no teď říkám nějakých 155 v téhle chvíli. A prostě říkám, je to prostě všechno zásluha, říkal jsem to vždycky, říkám jí to pořád a říkám to všem, nemám žádný problém to přiznat ani to otevřeně prostě říct. Je vždycky prostě super, když máte tu podporu, když máte prostě takhle někoho jiného člověka, prostě, který vás podporuje a stojí za váma. A sakra to nepřináší jenom ty pozitiva, přináší to strašně moc negativních věcí. Ať je to o to, že samozřejmě problémy se spánkem v takovýhle velký váze, problémy s chrápáním, co si budeme namlouvat, problémy s únavou a něco všechno. Jako jo, samozřejmě ovlivňuje to mojí práci, ovlivňuje to prostě všechno, ale prostě takhle jsem si to nastavil v hlavě, takhle jsem prostě si to v úzovkách vysnil, že to chci a že bych chtěl něčeho dosáhnout a prostě šel jsem za tím a nekoukal jsem vlevo a vpravo. Protože když budete dělat prostě nějaké ústupky a prostě ohledy na ostatní, tak podle mě nikdy prostě nic z ničeho dosáhnout nemůžete. Stejně už jsem taky říkal, že na začátku mě prostě ovlivnili nejvíc dva lidi, to jsou ty Michale a tvoje články na Roni, prostě, kde jsem teprve vlastně čerpal a zjistil vůbec, co to nějaký strongman sport je. A byl to Honza Šalata a současně zase ty, protože ty jsi si nekrát dělal takový velký rozhovor. A já přesně prostě jsem tam četl ty slova, které on tam říkal a říkal, kdyby u nás někdo prostě byl takovej, měl na to dobrou dispozici a do dvou let tady může být nejlepší a já jsem si to prostě stáhl na sebe, ty jeho slova a je to prostě pro mě všechno hrozně hezký, že to pak jakoby se všechno ten kruh uzavřel a prostě s Honzou jsme se stali prostě strašně novýma kamarádama a prostě s Honzou jsem konzultoval nebo konzultuju pořád veškerou svou přípravu a s tebou jsem v kontaktu, takže jakoby je to takový prostě, že se strongman sport, nebo je ten sport stal prostě jakoby součástí toho našeho života, součástí naší rodiny. Prostě beru tebe, beru Honzu jako prostě své osobní přátelé, prostě, který nevidím rád jenom prostě v nějakým sportovním kolbišti nebo nějakých prostě závodech, ale prostě kdykoliv mimo. Takže prostě změnilo to a ovlivnilo můj život obrovským způsobem. A ty jsi zmínil, Čestmíre, negativa, který jsou spojený třeba s tou únavou, ale pak jsou samozřejmě ještě horší věci, když zmíním třeba tvoje zranění,
z roku 2013 v Teplicích, kdy si vlastně při, už při první disciplíně si nevím, byl to axolift a vážně si vlastně poranil záda, tuším, že to byly trapézové svaly. Já jsem si přetrhl jakoby trapézový sval, který vede podél prostě páteře a někde zhruba v polovině zad, prostě jak je taková ta svíčková u páteře, tak ten jsem si prostě přetrhl ten sval a bylo to prostě vlastně moje největší, nejhorší zranění, které se mi stalo. A vyřadilo mě to prostě na, nevím, měsíc asi z tréninku, ale já jsem pak trénoval se vlastně samozřejmě, protože jsem blázen, takže jsem trénoval samozřejmě všechny věci, které jsem mohl, abych nějak to prostě nezatěžoval nebo nepřetěžoval ještě víc než je nutný. A zase to ovlivnilo celý den život, protože jsem spal potom, myslím, že dva měsíce prostě v křesle, protože jsem ležet nemohl, protože jsem na to nemohl jakoby ten tlak vyvíjet. Musel bych spát na břiše, což jsem jako nebyl ochotný, nebo to se mi prostě nechtělo, nebo nebylo to možné, takže jsem spal prostě v sedě, abych prostě jakoby ty záda prostě šetřil a nechal jsem to srůst, pak prostě nějaká práce fyzioterapeuta a tak dále, no, takže jakoby do dneška samozřejmě o tom zranění vím, mám prostě na zádech takovou jakoby bouli, s Marcelem Husem se o tomu smějeme, že to mám prostě hrb, jako protože prostě ty svaly nějak srostly, ale prostě samozřejmě udělali mi tam takový nějaký chuchvalec, že jak to prostě srostlo. A nějak mě to jakoby neomezuje, což jakoby je hlavní. Občas samozřejmě cítím, že mě to bolí. A když to se ještě nějak přetáhnu nebo prostě asi nějakým prostě tréninkem prostě přemůžu moc. Ale takže jako říkám, to jsou takové věci, které prostě bohužel k tomu sportu patří a patří asi ke každému vrcholovému sportu. Prostě říkal jsem to zase už hodněkrát a říkám to pořád, prostě vrcholový sport není nic zdravýho. Jo? A je to úplně jedno, to nebavím se o strongman, nebavím se obecně. Vrcholový sport prostě jakékoliv odvětví prostě nemá se zdravým a zdravým životním stylem nic společného, protože prostě jdete do extrému a prostě žádný extrém není zdravý, ať je to ve stravování, ať je to prostě v tréninku, ať je to v tom přetěžování toho svalstva a tak dále. Jo? Takže prostě ale říkám, je to prostě moje cesta, moje prostě životní filozofie a jsem samozřejmě rád, že jsem se na tu cestu vydal. A to, že samozřejmě, když pak se člověk necítí moc dobře a cítí se prostě unavený a je třeba zraněný. A zase, že není žádný tajemství, že prostě před těma dvěma lety jsem skončil taky v nemocnici pro totální prostě vyčerpání a tak dále. Prostě jsem to taky prostě neustále neposlouchal ty náznaky těla, který prostě vám říká, jo, prostě zpomal, netrénuj tolik, nezávoj tolik a tak dále. Prostě nechtěl jsem tady ty signály prostě reflektovat to a dopadlo to, jak to dopadlo. Jo. Takže prostě já nejsem asi moc dobrý pán svého těla prostě, protože si myslím, že ho prostě ničím a hontuju obrovským způsobem, ale prostě nelituju ničeho, co se prostě stalo, nebo co přišlo, nebo co má přijít. Prostě tohle je můj život a tak to prostě beru. Přesmírně to byly ty negativní věci a samozřejmě ty výkony, vítězství na soutěžích, teď v nedávné době vlastně třeba světový rekord badmintonu ve federaci GPC. To všechno samozřejmě přináší i nějaké pozitivní věci, ať už je to třeba fakt, že na soutěžích díky těm umístěním máš možnost získat nějaký prize money, který ti třeba z nějaké části umožní financovat tenhle náročný koníček, nebo je to třeba i obyčejný jako i poděkování od lidí, který si užijou show, kterou tady v Aši pořádáte. A tuším, že naposledy to bylo konce minulého roku, dokonce poděkování od primátorky Karlovarského kraje. Hejtmanky. Od hejtmanky Karlovarského kraje. Ty jsi poměrně známá osobnost v této oblasti, řekl bych. Je to tak? Jo, jasně, přesně tak. Já ten nechtěl, aby tam to předešlý moje fuzovká stěžování vyznělo, že si tady prostě nějak stěžuju, nebo že prostě popisuju svůj těžký úděl, ne, prostě je to moje volba, je to moje prostě to rozhodnutí, takže se za ním stojím. Přesně tak, všechno má dvě strany mince, takže přesně to přináší ty negativa, přináší to ty pozitiva. Já tomu říkám vždycky 5 minut slávy a je to prostě ten nejúžasnější pocit na světě, který znám, prostě neznám lepší pocit, než když prostě se mi podaří vyhrát závody a prostě jako třeba teď se mi vybaví v hlavě prostě jednak to mistrovství světa, o kterém jsem mluvil v Trutnově, nebo ty mistrovství republiky strongmanů v Brně prostě. A to prostě byly zážitky a prostě okamžiky úplně prostě úžasný, že prostě potom se na tebe vrhnou ty lidi a prostě a chtějí fotku a chtějí podpis a tady ty věci. Je to prostě krásné, je to jakoby ta satisfakce za to
Zmínil si price money, to je fajn. Vždycky je fajn, když prostě vyhraješ něco hmatatelného, protože diplom a medaile je parádní, ale prostě bohužel žijeme v konzumním světě, že se za všechno se platí penězma, to znamená, ačkoliv jsem známý a docela tady v povědomí lidí jsem, tak ale nikdo mi plnou nádrž nafty nedá zadarmo, jo? Takže prostě za všechno se musí platit, takže to je asi dobrý, aby si uvědomili všichni pořadatelé těch závodů, že prostě chceli pořádat nějaký závody prostě pro sportovce, kteří tomu obětujou, jako tomu obětujeme prostě my, tak si myslím, že by zase to mělo být alespoň nějak rozumně honorovaný a ne prostě to dělat nějaký formě, prostě jo, dostaneš pošta z hořčicí, prostě to jakoby takovýhle závody mě absolutně neláká, já nikdy na takový závod jezdit nebudu. Druhou nebo další stránkou toho pozitivního je přesně tak, že strašně mi vychází město tady, město až vstříc, prostě pochopilo a přijalo za svoji tu myšlenku prostě, že ašské závody jsou prostě největší sportovní akcí tady prostě v našem regionu a takže mě prostě podporujou, letos zase mě prostě schválili velký grant a podporu a obrovskou pomoc na závody v Aši, který pořádáme a potom říkám ten děkovný dopis od hejtmanky Karlovarského kraje paní Vildumecový byl prostě taková ta třešnička na dortu, která prostě člověka potěší. Nekoupím si za ní měsíce, ale prostě je to fajn, když prostě nějaký lidi a takovýhle třeba významní lidi prostě ocení tu vaši snahu a to, co tomu prostě obětujete, abych se dostal tam, kde jsem prostě. Čestmíre, já se teď ještě na chviličku vrátím k těm nejbližším a to je jednak přítelkyně Marcelka, která opravdu s tebou jezdí úplně na všechny závody od začátku, podporuje tě neskutečně. Pak samozřejmě třeba rodina a zajímalo by mě, jestli s nima probíráš třeba nejenom co se týče zážitku ze závodu, ale třeba i tu stránku právě zranění, nějaký únavy. Mají o tebe strach? Nebo snažili se ti to někdy třeba rozblouvat? Jak se na tohle dívají, na tenhle tvůj koníček extrémně náročný? Jo, jasně, tak jasně rodina, že jsme jasně matka a otec, jo, tak jasně, že ty nikdy z toho nebyli nadšený. Že dělám sport, jaký dělám, ale jakoby podporují mě a myslím si, že mají radost a že jsou pyšní na to, co jsem dokázal a jako, co jsem vyhrál a tak dále. Ale jasně, že mi to hodněkrát rozmlouvali, jako když třeba přišlo nějaké to zranění nebo nějaké prostě zdravotní komplikace, ale ty zdaleka neví prostě, ty ví tak možná půlku toho, co jakoby všechno, s čím se potýkám, jako jo, to prostě já tím nechci absolutně zatěžovat a znervozňovat, takže jediný opravdu člověk, který má o tom všem přehled, tak je prostě Marcelka, což je jako jasný, že jo, protože prostě tohle je teďkon jakoby moje nejbližší rodina, že jo, spolu bydlíme a tak dále, takže snažím se to vyprávět i Vildovi, ale ten toho to nějak nezajímá, jo, takže jsme na to akorát já sám s Marcelkou teda. Takže pravidelně venčíš Vilíka, což řekneme, možná se objeví nějaký záběry ve videologu. Vilda se dneska přišel podívat na můj trénink, to je pravda, nevím, jestli ho Kuba natáčel, jestli jo, tak doufám, že se tam objeví, protože Kuba ví, že má ten smysl pro dramatično, takže prostě ví, že Vilda tomu může dát prostě ten správný náboj a nádech, takže ten se na mě dneska přišel podívat, ale myslím, že ho teda víc zajímaly nohy Honzy Krasinskýho, protože říkal, že má doma nějakou hárající fenku, takže bohužel ani na mě, na jeho právoplatného otce, to nebyl tak prostě pro něho zajímavý, jako prostě ty nohy a lejtka konkrétně Honzy Krasinskýho. No. Čestmíre, já ti děkuju za rozhovor, za tenhle trošku i pohled do soukromí, který věřím, že bude pro spoustu diváků tvých videologů zajímavý. A mě nezbývá než popřát, aby tahle sezóna byla minimálně stejně úspěšná, jako ta předchozí, ale v ideálním případě ještě úspěšnější, aby si ji užil ve zdraví, překonal výkony, který chceš překonat a zapsal ses tak, jak chceš. Ať už ta sezóna bude poslední, nebo bude jenom jedna další z mnoha následujících, tak ať dopadne dobře. Děkuju, přesně tak, já o tom vůbec neuvažuji, jestli to je moje poslední nebo není poslední sezóna. Beru věci, nebo snažím se samozřejmě řídit ty věci, jak mají přicházet, ale když něco přijde, tak prostě na to snad zareaguju a uvidím. To by přijde taky to samé, hlavně jsme všichni zdraví a to samé všichni posluchači. Mějte se.